Toto sakra! Hej, co to bylo? Čo? Jak se ti to líbí? Co to sakra? Kde je? Kam šel? Jsi v pořádku? Tady jsi! Zatančím si na tvý mrtvole! Jdu si pro tebe! Ani se není! Co to bylo? To je on! Sejměte to! Co se tady stalo? Co se to tu děje? Teď jsi můj! Nekel! Správně! Dej si olovo! Sejměte! Rozstřílím ti držku! Co to sakra? Co se to tu děje? Divný, snad to nic nebylo. Kdo to byl? Kurva drám! Co se tady stalo? Moje oči! Nevidím! Skurvenej! Ty košile! Jsi v pořádku? Dostanu tě! Boli mi prdel! Haló? Do prdele s tebou! Co se tady stalo? Přímo mezi oči, šmejde! Rozflákám tě! Co to bylo? Se předej! Rozstřílím ti držku! Slyšel jsi to? Ať to bylo cokoliv, mně je to jedno. Co se tady stalo? Ztratil jsem ho! Kdo je tam? Do pekel! Ani se ne. To je on! Hej, co to bylo? Máš prdel v kopřivách! Slyšíš něco? Tamhle! Kdo je tam? Tamhle! Hej, kdo je tam? Co to sakra? Chceš mě dostat? Kam šel? Ani ses netrefil. He? To je fuk, jsem jen trochu nesvůj. Na kopu ti prdel! Mám tvý číslo! Slyšel jsi to? Tady jsi! Jsi v prdeli, kámo! Boli mi prdel! Vem si to! Dárek pro tebe, frajere! Chceš se modlit, abys uzdechnul! Ses můj! Ha? Vidím tě! Hej, co to bylo? Hej, sežer to! Jen si dej! Kontakt ztracen! Co to sakra? Dostanu Chytě! Tě! Pozor! Sežer to! Roztrhám tě! Chceš mě dostat? Haló? Jak se ti to líbí? Chcípni! Tohle je po tebe! Rozstřílím ti držku! Chceš mě dostat? Je čas nakopat ti prdel! Je po tobě, debile! Prdel zažije středově! Zatančím si na tvý mrtvole! Tak se předej! Něco pro tebe mám! Bouchne to! Tamhle! Máme ho! Sejměte toho chlapa! Ty on! Sejměte ho! Sežer to! Ty on! Tam je! Někdo ho zabije! Máme ho! Tohle je pro tebe! Je pro ně! Jsem slepej! Vidím kulový! Moje uši! Moje oči! Natrhnu ti prdel! Sejměte toho chlapa! Chytej! Tohle je pro tebe! Chytej! Jsi v prdeli, kámo! Rozstřílím ti držku! Chceš mě dostat?